Ahoj, zdravíme všechny. Máme tady další úžasnou lovici, úžasnou ženu Terezu Francovou. Ahoj, ahoj. Ahoj. Je to 10 let, co Tereza měla vážnou nemoc, dostala rakovinu paty a ta nemoc ji připravila o nohu, ale nepřipravila ji o chuť žít, bojovat, fungovat a jít naplno. Takže o tom, jaký to bylo a jaký to je dnes, si budeme dneska povídat. Tak ještě jednou tě zdravím, ahoj, ahoj. Ahoj. Vítám tě v našem pojízdném studiu Škoda Auto. Asi na tobě moc lidí teďka nepozná, že vlastně ti chybí jedna noha. To je pravda. Zrovna která to, já to vůbec nepoznám. Pravá. Dneska se tomu smějem a tak, ale asi to nebylo úplně jednoduchý. Mě ve 13 začala bolet noha při každém kroku. Mm-hmm. Tak jsme začali zkoumat, jako čím to může být. Doktoři pořád jako vymýšleli šlachy, růstová chrupavka, vždycky řekli, že to přejde. A po 3 letech jsem teda změnila doktora, ortopeda. Tam hnedka udělali ve fakultce v Hradci magnetickou rezonanci, různý vyšetření a zjistili, že tam je nějaký útvar. Když jsem šla před Vánocema na operaci, prostě říkali tukovitý výrůstek. Jako přímo v patě? Nebo přímo pod patní kostí a ten výrůstek mě tlačil na nerv, takže já kdykoliv jsem jakoby dala tlak na tu patu, tak mě to zatlačilo na ten nerv a bolelo to. A takže jako, že to je tukovitý vírus, takže to vyndají a že se to prostě stává. Takže jsme byli tak jako v klidu a pak mezi Vánocema a Silvestrem jsme byli na vytažení stehu a tam mě teda řekli, že to byl nádor a že tam je potřeba následná léčba, chemoterapie, ozařování a tak. Že jsem strávila 5,5 roku po nemocnicích, musela jsem pak opakovat na střední druhák. Pak se jako všechno tvářilo, že v pohodě, jenom ta noha mě pořád bolela. Že asi nějaký jako srůsty po té operaci nebo tak. A po 7 letech se ukázalo, že noha pořád bolí a že to tam vyrostlo znova, no. Já si spoustu věcí nepamatuju z té doby. Ale tak jako nějak jsem to přežila. Já jsem měla hrozný štěstí, že vlastně teta za mnou chodila do nemocnice a tím, že jsem byla ještě na dětském oddělení, tak já jsem tam měla i mamku. Takže já jsem se v těch 17 zase přenesla jako do těch dětských let, kdy se o mě starala maminka a jako, asi jsem se to docela i užívala, no. Něco pozitivního na tom bylo. Takže bylo tě 17, prošla si chemoterapií, prostě léčbou rakoviny v podstatě a myslelo se, že bude dobře. Pak po 7 letech na magnetický zase měli prostě podezření, že tam je cysta nebo nádor. No a tak jeden doktor si myslel, že to je to, druhý si myslel, že to. Takže jsem šla na biopsii, no a tam se ukázalo, že to je teda vlastně to samý. Takže ve 23 zase jsem stála jako před tou realitou, že jako dobrý to není a teď co s tím, no, tak doktoři ty mi dali na výběr vlastně 3 možnosti, ale každá z nich končila tou amputací s odstupem času. A tak než abych zase jako podstoupila chemošky nebo chodila o berlích s nepohyblivou nohou, tak jsem se rozhodla pro tu amputaci rovnou a myslím si, že to bylo správné rozhodnutí. Měla jsem docela výhodu z té první léčby, že jsem znala pár amputářů, takže jsem vlastně věděla, že ten život nekončí, že se dá s tím dělat hromada věcí. Vlastně jedna kamarádka mě přijela podpořit rovnou jako přímo do nemocnice po té amputaci. Až potom jsem zjistila, že vlastně já zase můžu běhat, můžu lyžovat, můžu jezdit na kole, ta noha mě nebolí. Takže já jsem se vlastně zbavila bolavý nohy, ale našla jsem sílu a odhodlání a ty možnosti zase. Co dřív jako nepřipadalo v úvahu, no jaký delší túry. Takže vlastně ve své podstatě jsi něco obětovala, ale ten život se změnil k lepšímu, dá se říct? Jo. Že ty si říkala, že od 13 už si nemohla v podstatě jako nějak sportovat, nějak extrémně zatěžovat tu nohu a tak dál. A to trvalo teda až do těch 23 a 10 pak let. Ty jezdíš s náma nebo v týmu Autobox, což je náš partner a tvoji kamarádi, kteří ti dodávají
tu nohu? Já mám jako svoje koleno, jo. Já jsem podkolení amputář. Takže to je jenom kosmetická vada. Je to kosmetická vada, ano. Jako podle úřadu mám jenom kosmetickou vadu, která jako nejsem nikterak postižená. Jsi tady teďka furt takhle jako protíráš vlasy. Jo. Tak máme čerstvý vlastnumní prstínek. Tak, je to tam, no. Jak to probíhalo? Klekl si, prosil, žádal, nebo prostě ho donutila ty? Ne. Byl to jeho nápad. Bylo to z jeho hlavy, čistě z jeho hlavy. Ano. Jasný. A bylo to krásný, protože jsme šli na místo našeho prvního rande, což je taková krásná kaplička nad městem s výhledem. A jsme šli na procházku se psem. Já jsem nic netušila. Jo. No. A tak jsme tam došli a koukali jsme na výhled a najednou se otočím a on tam klečí, že? Tak s prstínkem. A bylo jasno hned, nebo jsi jako říkal, to se vystřihne, když tak. Ne, měla jsem hnedka jasno. Jasně. No tak super, takže tím jsem chtěl jenom tak trošku jako naznačit, že jakoby i s tím handicapem nebo s tím, co se ti stane, ten život nekončí prostě. To rozhodně ne. Sportuješ. Užíváš si života, prostě cestujete, děláte prostě věci, které vás baví a našla si prostě chlapa svýho života a budete se brát a všechno je fajn. No, musím to zaťukat, dřeba, že jsem šťastná, no. Máš nějakou takovou jako radu na závěr nebo sdělení, co jako třeba čím ty se řídíš? Tak to je taková ta oblíbená věta, hlavně se z toho nepo. A všechno zlý je k něčemu dobrý, no. Já jsem to příklad, jako. Jo. Do svých 25 let jsem nikdy nepotkal handicapovaného člověka. Ještě ve 40 jsem netušil, co je to život s handicapem. První handicapovaný, kterého jsem viděl, jsem byl já sám. Začalo to jako cesta za snem jednoho muže. Dnes už nás jsou tisíce. Během 10 let jsme vdechli život projektům, o kterých si lidé mysleli, že není možné je realizovat. A nastal čas přijít s něčím, co před námi ještě nikdo neskusil. V květnu to bylo 11 let, co jsem přišla o nohu kvůli nádoru v kolení. A vlastně tím, že mi ji amputovali, tak mi zachránili život. Tenkrát mi bylo 17 let, což byl nejhorší věk pro to, aby se mi něco takového stalo, protože jsem chtěla chodit normálně do školy, chodit s holkama a kamarádkama na diskotéky a prostě si užívat života. A tohle byl zásah, který prostě přišel a já jsem se s tím musela nějak poprat. Samozřejmě jsem si to obrečela, ale měla jsem tu vidinu, že budu mít protézu a že se vrátím do normálního života. Mám strašný strach z výšek, jsem celá vyklepaná, ale vize toho, že to budu dělat pro děti nebo pro určitý dítko a vlastně překonám svůj strach, tak do toho prostě jdu. Je ten most? Ne, to je asi třetinový. A sakra. Deset silných handicapovaných žen opustí své běžné životy, aby po dobu 10 dní společně čelili výzvám. Postaví se tváří v tvář svým strachům a obavám. Toto jsou Lvice. Jsou silné, odvážné a krásné. Tím, že překonají sami sebe, pomohou druhým. Podstoupí náročný program, aby tím pomohli 10 handicapovaným dětem. Lvice 2020. Seriál z prvky reality show, jaký tady ještě nebyl. září, to 2 dny po tvojí svatbě začneme vysílat seriál Lvice, kde ty a dalších 10 holek s různým druhem handicapu podstoupí
docela intenzivní zážitky, výzvy a budete muset se občas kousnout asi a vy jste splnili to, co máte. Takže jako je dobrý, že to až po té svatbě se ukáže, že jsem bábovka, že už si to jako nebude moc rozmyslet, jo? Právě, právě, budeš pištět. A máš to. Takže se těšíme moc, sledujte Lovice, podporujte s náma děti, malá lovíčata, pro který to všechno děláme. Koukněte se na lovice2020.cz a těšíme se na shledanou, na viděnou a hlavně se z toho neposerte. Čau. Ahoj.